Biatlon láká v každém ročním období. Na závodech v jeho letní verzi v Kosmonosech u Mladé Boleslavy to dokazovala bohatá účast. Dnes jsou tady závody v letním biatlonu, převážně pro žactvo. Zúčastňují se tady děti od 7 let až v žactvu do 15 a pak už jsou z malorážky. Je zde 140 žáků, což je na vzduchovce a dalších 40 na malorážce. Akce se konala pod záštitou projektu Mladý sportovec, který vznikl z iniciativy Sdružení sportovních svazů České republiky a České unie sportu. Projekt buduje v dětech prostřednictvím sportu blízký vztah k přírodě. Ve spolupráci se Sdružením sportovních svazů jsme, myslím, dostali dost dětí do přírody od počítačů a tímhle tím způsobem se snažíme propagovat sport a převážně ten letní biatlon. Mladý sportovec se zaměřuje na rozvoj sportovně technických a branných schopností a dovedností dětí a mládeže. Tato iniciativa vznikla v květnu minulého roku a kromě biatlonu přírodu dětem přibližuje i mnohými dalšími sporty. Projekt má tři hlavní oblasti. Orientace a schopnost přežití v přírodě, zvládání vody jako přírodního živlu a bezpečné zacházení se zbraněmi. Se snažíme s dětma jezdit na kole, na lodích, běháme s nima, lezem po stromech, aby prostě se to, co jsme my dělali za mladá, tak aby to sami dělali i, nebo se snažíme s těma dětma i dělat teď. A myslím si, že je to docela oslovilo. Biatlon se v posledních letech prosazuje nejen na televizních obrazovkách. Významně totiž v posledních letech vzrostla jeho členská základna a s ní začaly vznikat i nové kluby. Ten v Kosmonosech byl obnoven po téměř 20 letech od konce činnosti. Oblíbený sport do Kosmonos vrátil bývalý biatlonista Michal Fiedler. Za prvé mě baví ta práce s těma dětma, jsem rád, že můžu ty děti k tomu sportu vést a zároveň já mám dvě děvčata, kterými vlastně závodějí taky. Ta starší mě vlastně k tomu biatlonu znova přitáhla, protože se rozhodla, že chce dělat biatlon a řekla, nebo zeptala se mě, jestli bych jí naučil jakoby biatlon, tak jsem řekl, že jo, no a teď už vlastně během 3,5 roku máme 35 dětí v oddíle a děti neustále přibývají. Právě jsem si řekla, že bych chtěla dělat ten biatlon a že bych se chtěla někdy taky dostat na olympiádu, i když jako asi ne. A teďka mě přihlásil právě do klubu a potom se taky přidal. Já jsem ráda, že ho to vzalo a že se tady rozrůstá ten klub. Biatlon rozvíjí vztah k přírodě a dovednosti, kterým se děti mají učit v rámci projektu Mladý sportovec jako málo který jiný sport. S obecným zájmem o tuto aktivitu také vyvstávají otázky, jak nákladný tento sport vůbec je. Co se týká té finanční náročnosti, tak určitě je to spíš časová náročnost z mého pohledu. My tomu v podstatě věnujeme, dá se říct, každý víkend v průběhu celého roku. Je to jak tento letní biatlon, tak i zimní soutěže. Musíme vlastně vozit dceru, dá se říct, 4 dny v týdnu sem na tréninky. Zimní tréninky jsou komplikované tím, že se dojíždí do Jablonce, do areálu Břízky. Ta atmosféra je určitě velice, velice krásná, to se mi na tom strašně líbí, že je to taková vřelá kamarádská atmosféra. V podstatě hned od začátku jsme si jakoby sedli, ty lidi, kteří ten biatlon dělali už léta, tak nás víceméně přijali velice vřele, předávali nám své zkušenosti, takže tohleto se mi na tom určitě líbilo. Provoz biatlonového klubu, v kterém působí okolo 30 dětí, vyjde ročně zhruba na 1,5 milionu korun. Cirka třetinu platí rodiče, zbytek hradí sponzoři. Bez podpory ze strany osvětového projektu Mladý sportovec by bylo komplikované takovou akci, jako byly biatlonové závody v Kosmonosech, vůbec pořádat. Díky tomu projektu si myslím, že za prvé je tady spousta dětí, které se přišly podívat i jenom na ty závody. A myslím si, že i po takových závodech zase přivedou další děti, které stanou i třeba u toho sportu na delší dobu.